Odbyla pátá hodina, chvalte každý hospodina, ať nás chrání ve dne v noci a požehná naší obci. Sousedé milí, přistupte blíž a poslechněte příběh, který se stal za časů krále Heroda, jak se nám narodil spasitel král. Cesta byla ušlapaná, byla cesta byla ušlapaná. Kdo ji ušlapal, kdo ji ušlapal, Matka Krista Pána. Kdo ji ušlapal, kdo ji ušlapal, Matka Krista Pána. Svatá Alžběta, potkala ju tam svatá Alžběta. Kam ty kráčíš, sestřičko má milá. Kam ty kráčíš, sestřičko má milá. Kráčím, sestro, kráčím do kostela, kráčím, sestro, kráčím do kostela. Poslouchat vše svatého Nešpora. Poslouchat vše svatého Nešpora. Nechoď, sestro, nechoď do kostela. Nechoď, sestro, nechoď do kostela. Povídají, že porodíš syna. Povídají, že porodíš syna. Pozor, pozor! Slyšte, občané města Betléma. Nesu důležité poselství císaře Augusta z Říma. Velectění, občané města Betléma. Za 30 dnů budou provádět císařští úředníci Betlémě sčítání lidu. Každý představitel betlémské rodiny, jehož rod zde obývá nejméně po 3 generace, nechť se dostaví před císařského úředníka a připraví si následující údaje. Počet osob patřících k domácnosti, velikost a cena pozemků na území Betléma, roční příjem rodiny. Protože z Betléma pochází mnoho rodin, roztroušených po celé zemi, je třeba během sčítání lidu počítat i z mnoha cizinci. Nechť se hostince a ubytovny připraví na velký počet hostů. Žádáme občany, aby dali k dispozici i své domy. Z uvedeného důvodu je přísně zakázáno pod trestem vězení žádat během soupisu lidu lichvářské ceny. Toť vše. Pokoj vám. Ještě dlouhý čas před návštěvou římského posla se paně Marii zjevil anděl Gabriel a oznámil jí, že se jí narodí dítě Boží. Marie a její muž Josef se také vydali na dlouhou cestu do Betléma
a to už Marie měla brzy porodit své dítě. Dávna ohlašujou, úžasné věci se blíží, zpráva se šíří světle pitvou, zrodí se spasitel král. Souhrab se sáší nad krajinou, že ostany k mrtvému míří, na slávě chlébě nocovat jdou, z proroctví zrodí se král. Jsou chvíle vánočních zázraků, kdy světlo se do srdcí vkrádá. Ty cítíš z tajemných náznaků, že v Betlémě zrodil se král. Uj, co tu prášíte, jak zuřivě zametáte? Co pořád máte? Je sotva den do sčítání a já to musím stihnout, čeknu, milá paní. Pro pár římských úředníků děláme tu divadlo. Jak vás tohle napadlo? To je pravda, moje drahá, císař z nás jen prachy tahá. Je to pravda a víte co? Zahazují za pometlo. Jaký pak s tím saky paky? Zahodím ho. A já taky. Když Marie a Josef doputovali do Betléma, chodili od domu k domu a hledali, kde by na noc hlavu složili. Nikde jim však nemohli nocleh nabídnout, všude už měli obsazeno. Nikde místo už nemají, všude to aspoň říkají. Nikdo se nedá opětřit, každý chce svatý pokoj mít. Nikde místo už nemají, všude to aspoň říkají. Nikdo se nedá opětřit, každý chce svatý pokoj mít. Dlouhé dny jsme na cestě a nejsme boháči. Jedna malá matrace nám v koutku postačí. Nikde místo už nemají, všude to aspoň říkají. Nikdo se nedá opětřit, každý chce svatý pokoj mít. Nikde místo už nemají, všude to aspoň říkají. Nikdo se nedá opětřit, každý chce svatý pokoj mít. Vás máme místo v chlévě na seně. Jestli vám to vyhovuje, vítejte u mě. Děkuji ti, pastýři milí. Myslím, že porodím každou chvíli. Život naší
z rodu královského. Zase nápad sčítat lidi, teď v zimě. Ještě, že mě neslyší císař. To jsem dal. Tak do práce zase. Tak další. Další, prosím. Hej. Tak jméno, tvoje pověs mi. Josef. Moje jméno zní. Josef. Neznám, ty nebyl zdejší. Bydliště? Nazaret. Nazaret. Zaměstnání, výdělek? Cesař. A co vydělám? To ani nevím sám. Někdy ovci. Někdy vědro oleje. Snad z tebe omeje. A jaký je tvůj majetek? Dům. V Nazaretu. No, dokonči tu větu. A ještě kousek pastvin. No co s tebou nadělám? Pastvin. A co manželka? Marie. Co jmenuje? Marie. Dobrá. A kolik dětí u vás je? No nevím, co bych na to řekl. No snad výzdaj si tatínek. No se se nám narodilo dítě. Je to boží dar, jestli to nevíte. No dobrá. Všechny děti jsou božím darem. Už mi jde z toho hlava kolem. A jak se dítě jmenuje? Ježíš. Jak Bůh. Ježíš. Ježíš. Chudák císař, samý nemajetný, to nebude žádná daň, zmiz, už mě svrdí dlaně, tak další. Ale nezrkuj to, pojď. Jméno. Páslivce Balaši, při Betlémském Salaši, hajdom, tydlidom, hajdom, tydlidom. Hajdom, tydlidom, hajdom, tydlidom. Anděl se jim ukázal, do Betléma jít kázal. Hajdom, tydlidom, hajdom, tydlidom. Hajdom, tydlidom, hajdom, tydlidom. Uprostřed té bílé záře vidím posla krásné tváře. Zůru, bratři, stávejte, posla se mnou vítejte. Máš mi strachem plnou zkráně. Uši, tu jadě páně. Nebojte se, moji milí, radost jste si vyprosili. Spasitel váš Kristus Pán byl dnes všemu lidstvu dán. Spatříte ho zakrátko, jako malé děťátko, v chudých plenkách zavalené, do jesliček položené. Já si musím protřít oči, hlava se mi z toho točí. Mně se přesou kolena. Kde je moje Halena? Poběží se mnou, kdo chce, necháme tu naše ovce. Do Betléma poběžíme, s Ježíškem se potěšíme. Teď se nepláš, milý Janku. Vezmem trochu mléka z banku, kousek síra, jehňátko, proto chudé děťátko. Stíny se dlouží nad Judehou, tři mudrci s námi se blíží, jak se všem dlouží nad novinou. V Betlémě zrodil se král, věc už stoupá nad krajinou, Maria Ježíška zdíhá, v
lidé se zdáli poklonit dům. V Betlémě zrodil se král. Jsou chvíle vánočních zázraků, kdy světlo se do srdcí vkrádá, kdy cítí z tajemných náznaků, že v Betlémě zrodil se král. Přicházíme k vám z velké dály, poklonit se dětátku králi. Povězte, kde hledat ho máme, my rádi vám za to dary dáme. Náš král Herodec sídlí v Jeruzalémě, to ví přece celá země. Popletli jste cestu, obraťte se k hlavnímu městu. My, že jsme se zmýlili, to se mi nezdal. Vždyť nás sem dovedla překrásná hvězda. Už vidím, není to klam. Pospěšme, přátelé, tam, kde velká hvězda stojí a za ní se malé hvězdičky rodí. Zde je zlato. Hle, jak se třpití. Zde je mast zvoného kvítí. Kadidlo, které voný dým dává, s tím se zvěstuje Boží sláva. Z lásky k nám lidem přišel jsi na svět z nebe, chválíme matku tvou, skrze ní chválíme tebe. Jsou chvíle vánočních zázraků, kdy světlo se do srdcí vkrádá, kdy cítí stajemný náznaků, že v Betlémě zrodil se král. Tak rozloupej zvony na náměstí a pozvedni posvátný král. Všude ať propukne zpěv a smích, v Betlémě zrodil se král. Světlo se do srdcí vkrádá, ty cíli stajný Ježíš náš a zpěl, že volíte sláva, zrodil se král. Jsou chvíle vánoční zázraků, kdy světlo se do srdcí vkrádá, ty cíti stajný náznaků, že v Betlémě zrodil se král. Jsou chvíle vánočních zázraků, kdy světlo se do srdcí vkrádá, ty cítíš tajemných náznaků, že v Betlémě zrodil se král. Tak už si přestaňme hrát, Ježíšek musí teď hrát. A nebude mu zima? Ale neboj, nebude. Tak to je prima. Ježíšku, dobrou noc, máme tě rádi, moc a moc. Tichá noc, přesvatá noc, spánku své dýchá zem, co odbyla, město šlo spát. Dřímli dávno ty pastýři stát. Jen Boží láska ta dí. Jen Boží láska ta dí. Tichá noc, přesvatá noc, náhle v ní jásocní. Vstávej lidé můj tmu, co číst třes,
městě Betlému zrozen dnes. Z lásky se člověkem stál, z lásky se člověkem stál. Thank you.